Utkání Vrchlabí Babice lomeno Přelouč. Vítáme zástupce místní samosprávy. Dobrý den. Měřím, kolik se hraje, víš? A stíhají to, jste na čas dobře? 14.45 začínáme až. Doufám, že aspoň 6 jich přišlo. Je tam, myslím, že je Zavuda, Turča tam byl, Martin, tam jsou tři. Čo máte na Markéta? A já jsem Support, support, Karo. A už očistí, Vero, a support. Super!
Dobrý, dobrý, hodně práce teď. Máme ve školách rugbyový programy i s dalšíma sportama, tak to nám bere hodně, hodně jako práce a baví mě to. Já dělám jenom rugby teď, nic jiného. A tady to natáčím a zjišťuju, kolik vlastně oni hrajou, že to můžu pak srovnat jako třeba s špičkýma sedmičkama. Protože nám říkají, že sedmičky jako nejsou moc dobrý pro mládež, že prej si nezahrajou a mi přijde, že si zahrajou dobře. No. Jako, ano, tady to není dobrý úplně, když tady tam někdo jako výrazný a ty ostatní jenom koukají. Právě zajímá si to natočit, jak moc ty výrazný to ovlivňují. Co u vás? No už tak výbach jsme zastavili. Chodíš trénovat s děcka? To je živé vysílání. Koho byste sem přivezli? Holky jenom? Jenom holky, jo. A to je dobře. A kdo je trénuje? A tak malá půl, zavudová půl dneska poprvé, že? Holky. Jo, oni jsou spojený, jo? Aha, aha, to se nevidím. Strava, to je dobře. Dobře, že si zahraju. Hele, a představ si, my ještě organizujeme teď dole na jiný škole, tady pár kláků odsaď, holčičí turnaj. Ten už skončil pro 12-letý a 10-letý. Hezky.
konec. No a